Katalog 5 je ve znamení ikonických produktů péče o pleť, které všichni milujeme. V Oriflame soustavně usilujeme o dokonalost. Hledáme jedinečné ingredience, zdokonalujeme receptury a výrobky testujeme, dokud nesplňují nejvyšší standardy. Novage Plus je péče o pleť, která umožňuje síle vědy ve spojení s přírodou využít naplno vlastní potenciál pleti. Dodává jí výživné omlazující složky a zároveň podporuje její přirozené obnovující procesy. V tomto katalogu představujeme produkty, které mnozí z nás už znají, ale nyní je přinášíme ve vylepšené verzi s novými účinnými technologiemi a také v nových obalech, vyvinutých s ohledem na životní prostředí. Noční, intenzivně revitalizační maska Novage Plus splyne z vaší pleti jako sen. Intenzivně zmírňuje známky únavy, dodává hydrataci, která vydrží až 24 hodin a redukuje jemné linky a vrásky už po 2 týdnech používání. Hlavními složkami jsou olej Inka Inchi, nazývaný též peruánský zázrak, kyselina hyaluronová, kakaové máslo a betain. Maska má mimořádné účinky a působí jako 8 hodin spánku pro krásu a podporuje mladistvý vzhled pleti. Intenzivně vyživující kapsle Novage Plus jsou doplňkovou péčí, která viditelně zlepšuje vzhled pleti a sjednocuje barevný tón. Pleť je do hloubky hydratovaná a vyživená, to vše již po 2 týdnech používání. Takovou sílu má komplex olejů Nutri 6, intenzivně vyživující směs 6 rostlinných olejů, bohatých na živiny. Malé kapsle s mega účinkem pro všechny typy pleti. Ultralehký ochranný krém SPF 50 Proceuticals Novage Plus je účinnou ochranou proti slunečnímu záření. Obsahuje široké spektrum fotostabilních UVA a UVB filtrů pro dokonalou ochranu. Složení účinně bojuje proti známkám předčasného stárnutí pleti a při dlouhodobém používání je pleť pevnější a vrásky jsou redukovány. Dokonalá ochrana pro všechny typy pleti, včetně citlivé. Ihned vytváří podklad pod líčení, pleť je jemná, hydratovaná a hladší a navíc má neviditelné složení a nezanechává na pleti bílé stopy. Další novinka se postará o krásu vašich rtů. Matná tekutá rtěnka Jordani Gold Iconic Lip Elixir SPF 15 rty vyživuje a chrání. Poskytuje plné krytí, vydrží až 8 hodin a složení s botanickým sérem podporuje tvorbu kolagenu a elastinu. Vybírat můžete z 10 odstínů. Blíží se jaro a sezóna otevřených bot. Proto přinášíme inovovanou kolekci Feet Up pro krásné nohy na počkání. Kromě už známých vylepšených produktů pro zvláčnění pokožky, omezení pocení a svěžest, vám přinášíme také novinku vyživující masku na nohy a k ní pro dokonalý účinek i kosmetické ponožky. Další produkty na vás čekají v dalším katalogu. Přeji vám krásné a pohodové jarní dny a už brzy veselé Velikonoce.